Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Již několik týdnů panuje karanténa. Někteří lidé to zvládají skvěle, jiní trochu méně. Jedni jsou zapalení v nadšené aktivitě a kvitují s povděkem, že se svět trochu sklidnil, zpomalil a že mají možnost v klidu přemýšlet, tvořit svou vizi, pracovat na sobě a osobnostně se rozvíjet či budovat něco svého. Prostě využít volna, většího klidu a menšího každodenního ruchu kolem nás a posunout se v tom směru, ve kterém životě chtějí kráčet. K dosažení ultimátního života bez hranic. Cokoliv to pro každého z nás znamená. Druzí sedí u televize a internetu a konzumují obsah, filmy a videa a jen se snaží zabít dlouhou chvíli a přečkat to období, než začne zase normální život. Čekají na to, až budou moct zase znovu žít. Neuvědomují si, že to je požehnání současného stavu, který jim bylo dáno pro nějaký důvod či účel. A když s ním správně naloží, něco skvělého se v jejich životě stane. Když toto období nevyužijí, tak ho nenávratně ztratí. A jejich život se neposune ani o krok. Říkám si, jestli to není škoda. Být doma jako příležitost. Všichni jsme doma, záleží na tom, jak se k tomu každý z nás postaví a jak toho každý z nás pro sebe a pro svou budoucnost využije. Buď to vezmeme jako otravu a budeme naštvaní, že nemůžeme žít normálně. Nebo to vezmeme jako příležitost, která způsobí růst blízké budoucnosti. Osobně bych vám doporučil, abyste to vzali jako příležitost. Vždyť, kdy naposledy jste měli šanci po několik týdnů být doma a zařídit si téměř celý den podle svého rozvrhu a uvážení? Kdy naposledy jste měli možnost vyzkoušet si práci z domu a zjistit, zda je to pro vás a otestovat tak svou vlastní disciplinu a organizovanost? Kdy naposledy jste kolem sebe mohli vytvořit takové prostředí, které vás podporuje v dosažení vašich snů než v tuto chvíli? Kdy naposledy jste měli čas na sebe sama, ve kterém můžete vytvořit svou vlastní nástěnku snů a vizí, začít psát svou vlastní knihu, naučit se mluvit anglicky, stanovit si nové vize do budoucna, rozkouskovat své vize na cíle, pracovat na sobě a osobnostně se rozvíjet a naplánovat nové způsoby, jak vydělat více. Můžete toho opravdu hodně. Co můžete dělat? Váš život nemusí být již nikdy stejný, když toto období využijete správně a správně jej uchopíte. Jestliže byste chtěli vidět video, které ukazuje, jakým způsobem můžou naše myšlenky ovlivnit realitu, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek a podívejte se na video, které najdete na spodní straně článku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.